jsem to dokázal na nohy. No skoro, zkus víc. Ne, já jsem takhle vyskočil. No. A potom se spadnu na zadek a pak mi to vycelilo na nohy. Tak udělej pořádný až na zadek. Tohle bylo na záda. A skoro na zadek. Skoro. Tohle bylo super na zadek, no. Pořádně se rozkákej vždycky. Tak je dobrý. To mi stojku jestli chceš. Ukaž mi stojku, no. To je ale dobrý. A teď mi ještě ukaž salto pořádný. Salto? A až na zadek. Ne, až na nohy. Rozkákej se co nejvíc. Až na nohy, no tak schválně. Dobrý. Super. Teď mi ukáž, jak točíš na zadek jenom. Tak mi ukáž, co umíš, no. Dobrý. Byla hvězda. Neumím takhle vyskočit a otočit se. Super. A co kdybys dopadl na nohy a znova si stoup? Ve saltu? Ne, z tohohle, co jsi teďka dělal. Zkusím to. Ono se dá blbě asi udržet na rukách, viď, na tomhle. To je lepší to salto. Dej salto na ruce, teda na nohy. Ne, no. Já dokážu to bojovat. Dobrý, byl na zadek, to je super. To byl přemet nějaký divoký. Teď to bylo na ruce. Jo. Spadnul jsem. A teď tě necoukám. Byla šipka do trampolíny. Ještě mám tam. Ale prší. Ale na trošku. Mám trošku, ale já se budu schovat. Stejně mě to nevadí. No. Asi seš vodotěsnej.